není to úplně podle představ. To, co jsme měli, nebo aspoň já, co jsem měl natrénované, tak jsem tady moc neprodal. I když teda nestřílím nějak špatně, tak vždycky jsou tam nějaké chyby. No. Chybí tomu ta koncovka, nemá to nějaký náboj. Kluci střílí perfektně, jsou naladění, tak uvidíme zítra. No. Ještě závod nekončí, může začít foukat, může se všechno jako převrátit, takže uvidíme. Pokud budu pokračovat tak, jak jsem střílel dneska, tak ty vyhlídky nejsou moc růžové, ale pokud bych třeba zítra udělal čistou 50 na 121, jsou závody, kde to stačí. Nicméně po dnešním tomu, jak střílí kluci, tak nevím, no. Musel by fakt začít asi hodně foukat. Trápí české střelce hmyz. Takže já jsem střílel na čtverce, vlastně v druhé položce. Šel jsem si pro tu čistou rundu, říkám, tak teďka zamakám. No a když zrovna jsem střílel první terč, tak mě na nohu vylezl pavouk jak 5 koruna. Jak mě to zalechtalo, jak jsem se zatřepal. Samozřejmě zero, tak jsem zvednul ruku, ukazuju rozhodčímu, že mám na noze pavouka dost velkého a on zero. Vůbec, nebudem se o tom bavit. Co Honza má, tak on má hrozně moc pozitivní energie a je takový strašně pohodový člověk, takže dokáže uvolnit atmosféru a dokáže prostě člověka dostat do takové nálady, jako i když je nervózní, tak ho to sklidní a podobně. Má hodně zkušeností, může mě, já nevím, poradit v tom, třeba když je nějaký časový posun, co s tím udělá, abych se s tím vyrovnal, nebo takovýhle věci. Ta střelnice je skvělá, jako je to nejdražší střelnice na světě, tady tomu nejde vytknout skoro nic. No, je to vyloženě postavené na vysoké výsledky, jediné co malinkatý detail, vítr, ale ten je pro všechny stejný. Celkově ten závod jako pojali ve velkém tom duchu a myslím, že se jim to hodně povedlo. Ta úžasná parta lidí, úžasná parta sportovců, ten český tým je skvělý. Takže já to vnímám tak, že si ten závod neuvěřitelně užívám. Úplně skvělej, i když teda se vracím domů a mám hnedka na druhý den státnice, což mě moc nepřidává. Tak si to neuvěřitelně užívám, ty lidi jsou skvělí a je tady super atmosféra. Jo, ještě mě prosím vás řekněte, na jaké škole státnicujete? Na Masarykově univerzitě, Fakulta sportovních studií. To je takový speciální obor, aplikovaná sportovní edukace bezpečnostních složek. Takže budu státnicovat de facto z pedagogiky a ze sebeobrany. Oni mě dokonce museli víc říct v tom, že vlastně naplánovali mě státnice a já jsem v tom termínu nemohl, protože jsem tady. Takže mě je posunuli a jediný možný termín je hned den po návratu, jindy už to prostě nejde. Takže mě vyšli maximálně vstříc a uvidíme, jestli já aspoň teda dostojím tomu, že když už mě to posunuli, tak budu naučený a projdu.